Čau. A ne, tvoje teďka jméno. Moje jméno je Pacome a můj kanál budete mít u jeho popisku videa. Možno dajte subscribe, like na toto video a potom aj mě. Takže jdeme, ne? Je zombie. Jej, Hej, zabij zombíka, jako na to prase. Au, ten ho praštil z les, z něho pigment. jej, Au, ježiš. kam jde? OTP. Nedám backtrack. Se na tebe cupnu do bezpečí. Už je kaput. Tak já ti kope nějaké dřevo a já jdu lovit. Jdu si na nějaké ovičky. Jo? Hej. A já tady... Aj tu je ovca. A prasa. Zabijem ovcu. Jdem tam já, pánové. Za chvíli se na námi Áno, lebo ja som takomu poslal IPčku. jo, on trochu přijde, je to kluk, budeme natáčet někoho. No, není to chlapec. Nebude to chlapec, ale je tu ešte jeden chlap na serveri. Cože? Ona to uvízlové stravuje, to mohl vládit, ale ono mi to takovou škvrně. Na. Já tam byl, že jo? Ja si idem vykraftiť už, mám crafting. Tak jo, pojď za mnou, kde se uvidíme, kámo. Mám fajný. Mám- Tady víš, já mám- tady to, ten ostrov tady jako nějak tak, tady se uvidíme. Tento ostrov, či tam ten maličký. Ne, ten ne. Aby chtěl tady je to krásné. Dobre, otvor. Dělej. Krompač. Nezase ti chceš něco divného? Nie. Hej, Aha. něco, já potřebuji nařadit. Uhne, počkaj, ja ti vykraftím. Už zase někam jde. Tu je kameň. Pořád ženeš. Podám, musím tady dát inventory asi. Dobre, 6, vykrafti si dačo. Tím zakopy. Tak a já si v klidu můžu dělat výbuchu. Ja pôjdem ešte chvíľu kopať. Ale jsem ještě viděl ten rok polepit, tohle je mám, tohle je alebo musel potřebovat tam, já to neviděl. Od stranda docela. Tak, bude postel. Jo. Ale prostě budeš dělej, vidíte to. No, Ne, já už jsem si udělal koupáč. tak ja idem ešte dačo kopať. Potřebuji mít 2 šutry. Víš na co? Na čo? Protože když budu používat tu dřevěnou, tak se vlastně nějak podstatě. Daj mi 2. No, Tak je 4, jo? Díky. Máš tu jebra? Traka. čo? Ale. Máte tu kity, ale my ich nepoužívame. A? Já mám dost. A nepoužívaj žiadny kit. No já nepoužívám klid. Ale aspoň máme hned golden nugget.
Moje! Hej, jdi na někoho. Tady tohle je moje postel. Si... Hej, to mě fuk. Hele, Hej. jdu nakopat tam, kopat. Dětko, Nakopať veľký strom, jem ho zdolať. Já jdu dělat pes. Ja už mám skoro. Dobrý, ale povolíš mi, nebo že by ne. To by zkoušel, Hej. ne? Kde je Počkaj ten ešte. pes? Kde je pes? Nikde. Ale mám na to dosť kopu. Myško? Jestli mi dáš to pes, nebo ukážeš, tak ti dám gold nugget. Tak. Však to si zakopem za 2, 3, 4. A gold sa dá ľahko získať. Tak, už mám 8. Ja mám 50. Takže ty máš 15. Ja mám 50. Dámy a pánové, já bych to radši dneska ukončil, protože já nikdy nebudu víc číslo na to video, takže zatím dejte mi lajčík, přihlašte k odběru a dej komentář a čau!